Dnes se podíváme na přístrojové ventily s keramickým uzavíracím prvkem VKE 6002 a 6001. VKE 6001 má připojovací závit na jedné straně a výstupní závit na druhé. VKE 6002 má připojovací závit na jedné straně a 3/4 výstup. Pojďme je rozbalit a podívat se na jejich vzhled. Kde se používají přístrojové ventily? Přístrojové ventily se používají k připojení sanitárních zařízení, jako jsou míchací sestavy, bidety a toalety. Všechny přístrojové ventily mají dekorativní vložky pokryté ochrannou fólií. Ventily jsou navíc zabaleny do hustého polyetylenu, který brání jejich poškození. Má tvar kapky. Otočný mechanismus na 90 stupňů. Pojďme rozebrat jeden z ventilů a podívat se na strukturu uzavíracího prvku. Ventil je vyroben z mosazy 617N. Rukojeť je také vyrobena z mosazy. Mezi rukojetí a tělem se nachází teflonová těsnící vložka. A samotný keramický prvek. Navíc těsnění. Keramický prvek se skládá ze dvou částí. Při otevření se vytvoří průchod. Jaké jsou výhody přístrojového ventilu s keramickým uzavíracím prvkem? Odolnost proti opotřebení a usazeninám, ale je vhodné mít filtr. Snadné ovládání jedním prstem, spolehlivé uzavření vody.